Ahoj všichni, vítám vás u videa pro non-GMO, proti Monsanto. Tak tady to je. Natural News se nás zeptalo, jestli bychom každý z nás mohl udělat tohleto video. Tak tady je. Udělala jsem jednou v angličtině, protože vím, že je tam spousta Čechů, kteří vědí, jak jsou špatný GMO produkty a jak vytvářejí rakovinu, autism a podobné nemoci, jak nám to úplně ničí život, organismus, ničí strukturu vnitřností a vnitřnosti potom už ani nevědí, co je správný, co není. Pak se divíme, že jsme pořád nemocní a máme chřipky a já nevím, co všechno. U nás doma tomu tak není. Nechte mě vás představit našim organickým produktům. Takže základem všeho každé dobré kuchyně konopné mléko, ano, přesně tak. Konopné mléko je vyrobené ze zrníček a konopí. Je to seté konopí, organické, přírodní, žádný adjustivy k tomu přidávány. Kromě přírodních přídavků můžete si zvolit buď přírodní, bez jakýchkoliv přídavků, nebo přídavek jako je přírodní s vanilkou, a nebo mají i s mandlemi. Tak a teď, co v tom vůbec máme, v tomto mlíku, proč je tak úžasný a proč by ho každý měl pít? Za prvý, je to mléko, které je non-dairy, takže lactose free. Začneme od toho, co vevnitř máme. Je tam omega-3, omega-6, 650 mg omega-3 ala, 3 gramy proteinu. Takže pro všechny vegány, co potřebují získávat proteiny a nezískávají je z masa, které stejně nejsou zas až tak úžasné, jak se má na první pohled zdát. Ale however, takže proteiny. Všechny esenciální aminokyseliny, všechny, co máme, jsou vevnitř obsaženy. Výborný zdroj kalcia, vápníku, vitamínu D, B12, riboflavínu. Je to lactose free, cholesterol free, vegánský, soy free a gluten free. Každý to musí mít. Určitě vám bude strašně chutnat, já ho miluju, vařím, peču, piju, dělám koktejly ranní, všechno dělám. Nebyla jsem nemocná 5 let. Tak. Čím doma vaříte? Na čem smažíte? S čím pečete? Tak tohle je kokosový olej. Něco neuvěřitelného. Něco takového jen tak nikde nepoznáte. Tohle vám dá takových vitamínů, takových aminokyselin, tak vám to změní život. Zreguluje vám to žaludek, střeva a vylepší vám to spleť, vlasy a kromě toho můj manžel zhubnul 20 liber, takhle. Mouka, dávajte si strašný pozor na mouku. Mouka musí být a především organická, protože dneska, když už to vidíme, Monsanto a vlítnul mu nějaký genetický ječmen, teď je to zanesený v celém, nejenom Ohio, ale už to jde do celé Ameriky. Teď už tolik států už to mu zablokovalo, aby vůbec k ním se žádný ječmen nedostal. No podívejme se na naše české pole, tak to je jenom genetický ječmen, takže radši ne. Děkujeme, naschranou. Rýže, úžasná rýže. Rýže by měla být organická, jak vždycky. Taky si všimnete toho, že když použijete organickou rýži, nemusíte ji přepírat, protože není špinavá, protože neroste v našem, jak se mu řekne, odpadem, fekálním odpadem. Tak asi tak. Ne, to prostě nemůže být dobrota, fuj, tak jsou, kde by to chtěli jít. A úplně nakonec jsem se nechala cukr. Čím sladíte doma? Nejlepší cukr na světě, co může být, a který je naplněn tolika minerálma, to je až úplně neuvěřitelný, je kokosový cukr. Kokosový cukr úplně v syrové podobě, je hnědý, je strašně moc dobrý a hlavně je hrozně přínosný pro tělo. A má v sobě magnézium, nitrogen, zink, a nízké glykemiky, potassium, kalcium, vápníky a všechny možné aminokyseliny. Takže tohle je strašně dobrá dupaloutka. Doufám, že jsem tímto splnila svůj úkol pro naturalnews.com
a aby jsme šířili proti Monsanto a proti GMO potraviny. Doufám, že všichni se spojíme dohromady a půjdeme za jedním cílem, organické potraviny, nejenom pro nás, ale pro naše děti i pro naše rodiče, protože rodiče si pamatovali jenom organické potraviny a my jsme tomu někde udělali zlom a je vidět, že ten zlom byl špatným krokem. Tím pádem to musíme vylepšit. Tak jo, všem vám moc krát děkuju, že jste se dívali, snad jste si taky od toho mohli něco odnést a doufám, že jsem vás třeba inspirovala. Udělejte taky takovýhle video, ať nás je co nejvíc na YouTube a čím víc proti GMOček, je to vlastně nový march proti Monsanto. Tak jo, peace, namaste, ahoj všichni.